Babělci jsou moje taková postpubertální láska, respektive já jsem je čet jako puberták a pak jsem je čet jako už na vysoké škole a v každém tom období jsem tam viděl něco jiného. V té pubertě jsem tam viděl hlavně ty milostné pletky, potom jsem už tam uviděl i to škvoreckého oko na ty Čechy a na českou společnost a na naše cnosti i neřesti. A já bych se pokusil to spojit, no, aby to zůstal škvorecký, ale zůstala tam i ta holkařina a i ta společenská rovina. Liší se to tím, že vlastně je to čistá dramatizace románu, takže částečně je to autorské, ale vlastně ta předloha byla velmi těsně daná. A zároveň se to liší tím, že jsme nikdy neměli takhle velikánskou živou kapelu. Živou kapelu už jsme měli, ale určitě neměla 11 členů, takže to je i novinka pro nás. Dany Smiřický je hlavní postava této rozkostné hry s Babelci, kterou premiérujeme teďka v sobotu. A hraju ho já a jestli se ptáte na to, jaký je rozdíl mezi ním a mnou, tak tam těch rozdílů zase tak moc není, ale určitě bychom nějaké našli. Tak on především, že je v roce 1945 a já žiju v roce 2021, ale on hraje na saxofon a je to Snílek. A já hraju taky na saxofon a taky jsem Snílek. Irena je hodně sebevědomá, je to hezká holka, moc dobře to o sobě ví, taková královna maturáku. A myslím si, že na svůj věk je dost vyspělá a hlavně umí svých kvalit dost dobře využívat. Především si hraje s Danem, s hlavní postavou, protože ví, že je do ní zamilovaný a dělá jí to dobře, ale ona je zadaná, takže se s ní fakt jenom zahrává. Víš, že jsem zadaná? Já si nemůžu pomoct, když si to řeknu. Dobro. Aha, polibek. Já si nemyslím, že by to byl úplně typický milostný příběh, ale určitě to téma celou tou hrou hodně rezonuje, ať už třeba Irena, Dany nebo ostatní ti mladí mezi sebou. Přece jenom to jsou lidi kolem 20 a prostě co jiného člověk v těch 20 řeší, než nějaký milostní vztahy a lásku. No to uvidíme sobotu, jestli teda, jak se to dá skloubit. Já se o to snažím už teďka úslovně 2 měsíce a jestli to jde, to nevím, to ať posoudí diváci. Tak já jsem z Babělce znala, protože dílo Josefa Škvoreckého mám moc ráda a hlavně byl to dlouhý sen Pavla Keka tuhle inscenaci někde udělat, takže jsme se o tom bavili už několik let, ale díky z Babělcům jsem si načetla další Škvoreckého dílo a doporučuju všem, protože je to krásný jazyk. Tam pod nebeskou bání jen Bůh je se mnou a bez ustání. Tam pod nebeskou bání ležím, stávám v slunci velký.
19 herců, 11 členů kapely, techniku a všechny, no je to zoologická, co vám mám povídat. Jsou to zvířata, ale ono je to samozřejmě náročné to utáhnout, ukřičet, zorganizovat, je to spíš takový manažering v tom závěru. Na druhou stranu já věřím na to, že v divadle se energie sčítají. To znamená, ve chvíli, kdy tu stejnou energii napne prostě 40 lidí, tak se máte na co těšit, protože to do vás povalíme pod tlakem. Jsou to rozhodně desítky hodin, nebál bych se možná i nějaké stovky těch hodin, co jsme proseděli u RNG. Teď už se opravdu 2 nebo 3 týdny intenzivně zkouší. Předtím tomu předcházela měsíc práce a aranžování těch věcí, takže je to opravdu obrovská porce toho času. Jako podílet se na hudební složce v divadle to první zkušenost nebyla, byla to několikátá zkušenost, ale nikdy se nepracoval s celou kapelou, která by přímo byla na jevišti, takhle 7členná, velká. Výběr songů a takovéhle věci, to jsem ještě nikdy předtím nedělal. Dohromady v té hře použito asi 22 skladeb. Vybírali jsme to sami, v celé hře není žádný textový podklad, tím, že je to vlastně tady autorská dramatizace, že přes 20 hudebních čísel, některá z nich jsou na několik různých použití. No, ohledně toho výběru těch skladeb, tak jakož to děláme tři, je to ještě Vláďa Šrámek a Tomáš Votava, tak jsme vedli sáhodlouhé diskuze na téma toho, jaké skladby tam zazní, protože každý máme nějaké preference, ale já jsem nakonec protlačil jako úvodní skladbu Mounin od Chana Seminguse a tuhle bych zvolil jako svoji nejoblíbenější. Na žádný hudební nástroj nehraju a hrozně mě to mrzí. Vlastně mě to mrzí celý život, ale já jsem mládí strávil spíš ve sportovních oddílech než v Liduškách. I když do Lidušky jsem chodil na zobcovou flétnu a na kytaru, akorát mě to vždycky navazovalo na trénink fotbalu, a tak jsem tam chodil v kopačkách a s nohama od škváry. A ta paní učitelka nakonec mojí mámu přesvědčila, že to jsou opravdu vyhozený peníze. Ale já toho vlastně lituju a všem vřele doporučuji, aby od mládí na nějaký nástroj hrál. Jak uslyšíte ve Zbabělcích, je to nádhera. Bělci jsou úplně pro všechny. Není to ani nějak specifické tím žánrem, že jsme se snažili, aby to bylo komediální, ale zároveň doufáme, že se i na několika místech diváci dojmou. Škvorecký, Zbabělci, jedno z největších děl české literatury 20. století, jazz a živá kapela a herecký soubor Klicperova divadla. Já myslím, že je na co se těšit. Přijďte. Těšíme se na vás v sobotu 11. prosince na premiéře Zbabělců. Těšíme se.